Však pojď aj ty. Tam to není rozcvičený, víš co? Ty jsi znala rozcvičit, tak já jsem tě měla tebe nechat zaběhnout pro ty hodinky, aby jsi se rozcvičila, ne sebe. Ale to bychom čakali o 20 minut dlhšie. No, Minimálne. No dobre, tak pol hodinu. Ty to pred kamerou vieš, to je vidieť. Tady bych šel možná aplikovat ten tyčkověc, počkej. To je dobrý, jo? Nalepíš prdel na sloup. To je fakt boží. Jo, na rozcvičenie. Toho sloupu a spustíš jako... Točíš to točíš? Co? Točíš? No. To je úplně výborný cvik na A tyčky. musíš jako začít takhle, počkej, takhle. Jo? Myslím, že je to tam pochcený. Já si taky myslím. Takže kdo jazykom, jo? Mu dát pod hlavu polštářek. Ano, tak Ale a teď se před vás, ano. Můžeš přikročit samozřejmě kolena trošku, ale musíš si... Hele, ak lízneš jazykom, tak vyhrávaš. No, to je paráda. Je to je dobrý. Boží. To je obtěžování. Je to, jako je. Kdo by to čekal? A je to dvojí metr. Přesně. Já se přiznávám. To nebylo... Ale to není polehčující okolnost. To je hezký. Tak a jdem ještě na medvídka. Super. To znáš, ne? Kolena těsně nad zem. Jo, a kde jdeš teď dopředu? No nemusíš, ale Prostě- prostě jako zakroužit ramenama nad zápěstí. A zpátky. Kolena pod pánev. Promiň. Tak. Promiň, trenére. A zakroužíš. Tak a stříká. Co? A ty špičky, paty na zem, tak. A tak. Počul som prasknúť šlachu alebo nejaký špagat. A když tak si přikroč kolena, pokud je to moc intenzivní. Je to hodně A hrudníkem se protlačíš jako dolů. Tak, super. Snažíš se dát prsa na A pojď kolena. si to teďka ještě prostřídat s tím medvědem. Tak to bude mať problém. Kolena těsně a odtlačíš. Tak 8krát aspoň. Tak super. Hej, už to začne být možná rovna ta střecha za chvilku. Tak a teď levou ruku si nech na zemi. No to ještě se nemáme zvedat. Ne. Pravou ruku si chyť levý rameno. A pojď do plenku. Ja myslím, že už to pred minutou Chceš omrzelo. rovně? Já určitě mám to. Tak, do bočního přetoč. Ano. Do rovnýho a zpátky. Vystřídej. Rovnej. Nebo tam rozdíl mezi tou střechou a tím plenkem. Boční. Teď jo. Rovnej. A ještě vystřídej. Tu by mi ruplo rameno asi. Já myslím, že už jsem rozcvičený. Tak. Já si dám kopru. Až pak. Čau, rupí. Hop. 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 A hop. Tak a jdu proti sobě. To je zase tohle. Tak. Tohle mám dělat, jo? Jo, trošku se povrť. A dej si jednu ruku na zem, to napsat. A od druhé se takhle jako odtlačíš od stehna pryč a mluvíš tady a tu čelist otvíránou. A na druhou stranu. Tak a jdem. Jak se nastavíš, že máš hladit a No. nic. Míšo, toto by malo na DOVR, ono, akože úspech takéto cvičenie. Tak a můžeš si sednout na zem. Ako, ne, na platforme pre VR videa. Ale musíš mít mě jako power, dodávaj ty ponožky samozřejmě s těma papučama. Tak, Ježiš, to bude bolet. narovnej a ty jdeš tam. Uklon. A je to jak kdybys chtěl cecky ukázat na slunce. Tak, super. Dýchej. Tak, super. A teď pojď. Narovnáš. A uvolníš. Skvěle. Obyčný. Kolenama a jdeme A když jsi dobrý, dáme si tady vám ale když dáš ty kolena sem,
radši úplně se podívej jako kdyby na tu druhou nohu. Jo. Ano. Podívej se na to chodidlo. Jak se mám podívat asi na chodidlo? No musíš Musíš se hodně zaotočit. Oči, pičo. Oči, pič. Ano. A udělej si taky klid. Já ho vidím, já to chodidlo vidím. Pojď si dát na challenge. Teďka jsme dělali na flexi hrozně dobrou věc. Seš tak? Je. Seš tak? No. Ale já nevím, jestli... Vyber, kterou nohou začnem. Ty máš tam na čelo, dobře, tak jo. No. Tak, kterou nohou začnem? Tak pravou. To si taky snad dá. Bravo. Tak, pokrčíš a vytočíš ji co nejvíc ven, dokážeš. Tak. Zvedneš prdel. Tak to nedám. Přelezeš. Už skončím. Ale můžeš si pomoct jako kultině. Paní, co to děláte? Tak, Jestli to Veve nedá, tak já se ani nesnažím. přelezeš. Ne, já třeba nízky nedám, já i tady v tomhle tom končím jako úplně vysoko. I v tomhle. Aniž to nejde. A to jsou taky kozácký dřepy, jakoby, jak? Jo, No. Asi jo. kozácký No. dřep. To já v tomhle to mám tu pohyblivost a ty svaly úplně nikde. Tak to jenom stojku, ten. Jdem na to, pojď. První. Das ist noch die erste Phase. Ano, pěkně vyročkuješ si. Ne. Tak. Jedna. Druhá. Po případě obě. Zkusíš se od toho, ať... No to bych spadl na záda, to Já tě určitě ne. přichytí, já tě tam budu držet. Aha, dobře. Kdybych mě nevypadl úplně, to by byl malér. Jo. Drobné prohřešky proti bontónu se přecházejí mlčení. Tak, A video záznamom. to znáš takový ty věci, že když přepadáváš dopředu, tak hodně zabereš do prstu. Jo. Počkej, ale dej si nohy do úrovně pánve a zkus si Jakože zprávu pokrčit. uhlík. Pojď rukama trochu blíž k té stěně. Tak. Tak. A zatahuj břicho dovnitř. Tak. Ej, jdi nohama Dej dolů. si nohy sem do úrovně pánve a vystrč na mě prdel. Ne, počkej, jako buď na chodidlech, ale Takhle? docapkej si až sem a natáhneme nohy, jo? A ono, budeš mít pocit, že tě to převrátí, což taky jo? Ne, jenom natáhni kolena, nech tam obě Tu nohu nohy. napni. Napni nohy. Ale já už musím jít dolů. Ježišmarja. Ufa. Já se tam neudržím rukama tak dlouho, víš, než je našteluješ, tak já už musím níž. Ne, ty styká, akorát kdybys hned jako Ano, dělal hned to, co pochopil máš. pokyny, dívej. Co to nepochopil? Jenom úroveň pánve, což je u tebe samozřejmě výš. Jo, ne, nohama úplně nahoru takhle, A aha. tady můžeš jako, co to No jako? to je dobrý. Tak. A odsud budeš jako chvilku jenom jedna. A tady se bude, právě budeš mít za úkol neprohýbat, ale zkusíš jako zůstat právě rovně a zavřít žebra, což je těžký. No, Ty jsi docela daleko. pojď zkusit. Když jsi blíž, tak tě to líp převáží. Ano, dobře. No. Kus. Jsem najít dva kamery. Jsem si zapomněl, jak jsi to dělala, já jsem úplně debil. Vylezeš si jenom do úrovně pánve, což je, hele, když tam lezeš, podívej se tak zhruba na A máš nohy škrčle, skrčený, že jo? zatím skrčený a pak je zkusíš opatrně natáhnout. Ne rychle, protože tě to může překlopit a třeba ty já tam seš, nebudu ty připravená. Musíš být. No já tady sice jsem, ale když to bude nějaký... Ne, Moc vysoko, moc vysoko. ještě níž. Tak a teď pomalu dopínáš kolena. Možná jsi moc daleko rukama. Jo, asi jo. Trochu blíž ruce. Tak. A to bych přepál, kdybych napádl na Ne, táhnu. ty se nenatáhneš, ty právě ty si teďka těma rukama, že si tak jako... Ono právě v té stojice, ten bod G, kde jsi vyvážený, je těsně před připadnutím. A akorát si Jo, na to tady je ten bulk. Akorát Ano. si na to člověk musí zvyknout, no. Takže to je super. Já nevím, co děláte ještě jako na cvičo. Hodně dobrý cvičo na zemi v leže je, že si lehneš ke stěně celkem blízko, abys měl ruce jakože trošku přikrčený a jenom se odtlačíš, záda přilepíš na zem, odtlačíš silně do té stěny a dáváš si výdrže. Jo, to je to jako hollow rock, když to prostě. To je jako hodně dobrý. No a pak stojka jakože tudy má, ale ta je taková ošemetná, protože jakoby tam nikdy nemáš, jako pokud ještě na to nejsi zvyklý, tak tam nemáš dobrou pozici těla, Ale já to zvládnu. ale nejlepší, ale nebezpečná a je dobrý, když s tebou někdo je. Jít jako Břichem k tomu, protože přesně, to tě trénuješ. donutí se srovnat, no. He, to jsme právě vždycky robili. No, dobrý. Tuto stojku jsme vždycky zvládli. Propni nohy, zpevni je, začneš podsazovat pánev a zatáhneš půpek, ano by ti to ty nohy samo mělo od té stěny. No, dobře ty! Dobrý. Super! To bylo dobrý. Uvolni zápěstí, jo? No a vlastně
vlastně úplně super věc, co nemá nikdo rád, ale fakt to funguje. Je, že si jako vlezeš k té stěně břichem. Jo. A přepadneš. Ne, to se držíš. A prostě dáš si výdrž zde, což je, ale je to nepříjemný, že jo? Jsi jako My obličej. jsme to třeba na gymnastice, když jsme Stěný. dělali stojky, dělali každou hodinu prostě. A to jako opravdu funguje, no. Ale je to hnusný. No jo, no. Držím prostě Ale zase ramena. si vem, tady je to takový celkem jako nerovný terén, tak pak na rovném budeš úplně jako že. Hele, a, Tak pojď do prostoru a chytni mě. hele, a keby na tej stene bolo niečo, čo môžeš oblízať nejaké sladkosť, tak by to bolo príjemnejšie, nie? Věříš, že ani ne. Že tam jsi tak nějak rád, že žiješ. Musíš vychytit ty nohy, ale protože... Jo, Já bych jestli rád můžu přešel. doporučit, No. tak nedělej jakože tak, protože, Jakože nemám... toho protože pak ty ruce jako většinou nedáš prostě tak, jak bys měl. Nachystej si To, ano, rozhodně. šířka ramen prostě Tak. dopředu. Ano. Chceš Už pomoci, ne? teďka propni lokty a odtlač Mám. od sebe podlahu Ano. a ty jdeš pryč. Ano. Tak a jdem na to. Držíš mě, jo? Teda chytneš mě. Možná. Tak já jdu na to. A neprohybat. Pána. Rovnej ty nohy. Dobře ty, Rovně. super, zatáhni super. Žebra zavři a dýcháme a odtlačuj od sebe tu podlahu. Hustý! Dobře ty. Jdeš sám. No, to ty nohy to. Tak já jdu na svačinu, ahoj. Dobře ty. Paráda. Toto bolo super, no. To bylo dobrý. A ještě super cvik ve dvojici takáž, to znáš, jo. Tak to znám, no. Jako marxistka. Nepříjemné. Teda, máte to zaznamenaný, jo? Děkujeme, můžeme dát tutoriál potom na Já jsem viděl málo... Zatáhni málo bříško hezčích a jdeme zdrojů. kopat, jedna. Mám tam ten zadek takový trošku... Máš krásný. Prohýbáš. Ne, myslím, že jsem to... Aha. Vystřídáš nebo jdeme rovnou oběma. Tak neměl být. Míša je úplně rovná, tyhle. Máš krásný zem. Hustý, dobře ty. Dobrý. Na to bude nejlepší, že to tě aj protáhne. No právě, já si právě pojdu na